Tak ahoj všem, ahoj našemu hostovi, my vás vítáme u Megapodcastu. U našeho dalšího dílu vám představíme Honzu Kasla, který je především sportovní a reklamní fotograf a taky portrétní, který spolupracuje se značkou Red Bull. Je to několikanásobný finalista a vítěz posledního ročníku soutěže Red Bull Illum. A v neposlední řadě je to kreativec, který se moc nenechá svazovat pravidly. To říkám hlavně proto, že ty jsi zmínil, že jsi takový rebel v tom, že jsi nějak zvlášť nestudoval fotku na začátku, spíš si to dělal tak nějak pokus omyl. A kdyby ses měl vrátit zpátky, byl to tak správně? No, tak já vás zdravím, taky samozřejmě děkuju moc za pozvání. A když navážu na tu otázku, tak asi bych to neměnil. Asi bych to neměnil, nebo respektive takhle. Já říkám, že jsem to nestudoval, ale to není tak úplně pravda, protože já to jste nestudoval ve škole, ale strávil jsem strašně jako hodin a dní jako studiem, samostudiem v rámci nějakých jako tutoriálů a spíš jako pokus a omyl. A myslím si, že to byla vlastně ta nejlepší cesta, kvůli tomu, že já znám pár lidí, kteří fotku studovali a neplatí to teda pro všechny, ale většina těch lidí jakoby to studium slede takovým trichtýřem do jednoho určitého stylu a to ne vždycky je úplně správně, no, si myslím, že je lepší být nesvázaný trošku tohle s tomu. Super. Já bych se tě zeptal na jednu věc, když jsem se bavil s různýma jinýma sportovníma fotografama, tak většina to z nich měla tak, že na začátku dělali ten sport, který mu se věnovali, protože to bavilo, a pak se vlastně dostali k tomu, že si ho začali fotit a pak z toho sportovce se stal vlastně jakoby fotograf. Jak to bylo u tebe? Byla na začátku fotka nebo to bylo taky sport? Ale to platí podle mě úplně pro všechny, jak fotografy, tak videomakery, kteří se věnují sportovní fotce nebo videu. Já jsem samozřejmě taky chtěl být, že jo, hrdina, co se týká nějakého sportu a ne sportovní fotky. Takže já jsem začal hodně jako snowboardovat a zajímalo mě vlastně, jako zajímalo mě freeskating a zimní sporty a snowboarding. Ale jelikož jsem na tom všem prostě jakoby vypadal nejhůř a lítal jsem prostě skoky jak totální šakal, tak jsem prostě začal spíš fotit a zjistil jsem, že to vlastně jako pozice, která mi vyhovuje a hlavně jde mnohem víc. To je super. Napadlo tě vlastně v té době, když jsi začínal, že se tomuhle budeš věnovat na full time a že se zúčastníš tak prestižních projektů, na jakých jsi pracoval? Takhle dlouhodobě jsem vlastně nepřemýšlel, když jsem začínal fotit. A když se malinko vrátím ještě k té zpáteční předešlé otázce, tak je vlastně strašně důležitý jako být nějakým způsobem jako tím sportem zaujatý a vlastně znát jako ten sport, který člověk fotí, protože jako tam to podle mě přesně dělá rozdíl mezi fotografem, který občas vyfotí nějaký sport, ale fotografem, který se věnuje nějakému sportu, protože tam je spoustu různých jako takových niancí, které je potřeba znát a vědět, jako je ten správný timing, jako je třeba důležitý jako u nějakého jako extrém sportovního výkonu, jako skok na snowboardu, tak kdy přesně jako by to vyfotit tak, aby to bylo chycený, to prkno a tak dál. A teď jsem se vrátil krásně k té otázce, ale ty předešlý, zapomněl jsem na tu, kterou se mě ptala. Jestli tě vlastně na začátku napadlo, že se tomu budeš věnovat takhle naplno. Jasně, vůbec. Jako mě to samozřejmě v ten daný moment, já jsem studoval VŠE, nebo respektive myslel jsem si, že se budu ubírat malinko jako jiným směrem a tohle se mě strašně bavilo a naplňovalo. Ale už jenom třeba z nějakého rodinného puše jsem trošku jako bych chtěl mít ten jako nějakou zálohu nebo backup v jiném odvětví než ve fotografii, ale postupem času a si myslím, že v prváku na VŠE na vysoké škole už jsem si uvědomil, že to asi bude ta cesta, kterou bych se chtěl vydat dál. Když bych nějakým způsobem rozvinul tuhle otázku, tak jaký u tebe byl přerod vlastně z toho hobby fotografa po profíka, který vlastně získává zakázky od velkých značek, od velkých firm, protože myslím si, že to není jednoduchý, když si člověk fotí jako hobby, prostě kámoše, který někde skáčou a najednou z toho jsou prostě zakázky, tak jak, kde nastal ten zlom, nebo jak k tomu zlomu došlo? Já mám takový pocit, že je to opravdu o přesvědčení toho samotného jako fotografa, že do toho musí dát totálně všechno a vsadit jako na tu jednu kartu a nejde to dělat jako bez žádných jako referencí a bez žádných odvedených prací. Tím pádem já mám za sebou taky spoustu jako různých výletů a různých projektů, které jsem dělal víceméně zdarma nebo za náklady, ale pak je opravdu důležitý ten jeden moment, kdy si člověk řekne, že to nemůže dělat jako zadarmo. A začne si samozřejmě jako opadne takový ten prvotní zájem, jo, jakože prostě jako každý chce vlastně vyfotit od někoho, kdo jakž takž něco vlastně zvládne vyfotit jako práci, leč to dělá zadarmo. Ale v případě, že ten člověk začne o to říkat, jako začne se říkat o peníze, tak už je to horší, jako samozřejmě navazovat nějaké kontakty a spolupráce a hlavně zakázky, ale tomu se ten člověk prostě jako nevyhne a musí to překlenout a ono opravdu po čase to přijde, no, když odvádí kvalitní práci a je na něj spoleh.
Jasně. Když mluvíš o kontaktech, je někdo, kdo ti třeba pomohl do tohohle světa těch prestižních projektů a těch zakázek trošku proniknout? Nevím, jestli konkrétně jako těch prestižních a těch, jakých třeba teďka, na kterých pracuju teďka, ale opravdu je to jako dlouhosáhlejší takový proces a já jsem se skamarádil s klukama z Full Face Productions a společně jsme vytvářeli nějaký autorský projekty a na základě těch autorských projektech si u nás jakoby se nás začali všímat jako různý lidé a různé značky. A tohle to byla podle mě ta moje cesta, jak já jsem se dostal jako k lepším a lepším projektům. Super. Když zůstaneme u sportovní fotky, což je vlastně tvoje hlavní téma, se dá říct, tak na to, že Česká republika je poměrně malý rybníček, tak tady máme docela hodně zvučných jmen, ať už je to Dan Vojtěch, já nevím, Martin Kozák, Bára Rajchová. A dokázal by si říct, jak je možný, že vlastně v takovýhle malý zemičce ta sportovní fotografie má takovýhle úspěch a dokonce i jako ve světě už má poměrně značný jméno? No asi jsme dostatečně blbí sportovci na to, aby jsme ten sport dělali, ale spíš ho fotíme, no. Ne, ale vlastně já si myslím, že my s Danem jsme trošku specifičtí jako sportovní fotografové, protože Bára je třeba jako více reportážní fotograf, jo, a my jsme víc takový jako reklamní fotografové, nechci říct jako reklamní fotografové, ale je to většina té naší práce je inscenovaná jako za nějakým jako účelem, hodně tu akci svítíme a víc si s tím jakoby hrajeme. Takže, ale máte pravdu v tom, jako že ten náš malý rybníček je plný takovýchhle velkých ryb. Je to tak. Jeden z nejzajímavějších projektů, na kterých se v poslední době podíleli, určitě From Castle to Castle. Můžeš nám o tom něco trochu víc říct, protože z toho vznikly fakt zajímavé fotky. Třeba mě strašně zaujala ta, jak tam jede ta formule a nad tím je vlastně to letadlo. A máš nějaký třeba věci ze zákulisí, co můžeš prozradit, nebo nějakou vtipnou historku? Jako jelikož je všechno venku, tak asi prozradit můžu kompletně všechno, ale co se týká zrovna tady toho stuntu s Martinem Šonkou, tak tam vlastně stačilo jenom být a mít po ruce foťák, protože jako to tak neuvěřitelný, jak to na těch fotkách, na tom videu vypadá, tak to se tam reálně odehrávalo. A ne jednou, takže vlastně jakoby těch pokusů jsme na to měli víc, což vlastně ten stress level trošku klesá, když vlastně na to člověk má víc pokusů a může s tím i víc může experimentovat mnohem víc. Ale ve finále jakoby celý ten projekt byl pro mě strašně zajímavý v tom, že normálně, když zase to byla spolupráce jakoby s Danem Vojtěchem, Lukášem Wagnerem a dalšíma jako lidma, kteří jako pracují pro Red Bull jako fotografové, tak my jsme zvyklí, že fotka má stejnou váhu jako video víceméně a máme nějaký prostor pro to tvořit ten content stejně tak jako ty videokameramani a jako to video, ale tohle to bylo malinko jiný. Nevím, jestli to bylo z důvodu toho, že to vlastně dělala produkce, která je více jako reklamní, ale nicméně, kde většinou jako ty reklamní jako produkce, tak bývá ta fotka až jako druhotná, ale jakoby toho času tam bylo strašně málo. Možná proto nás tam bylo tolik, aby jsme vlastně veškeré ty momenty jako nemuseli opakovat a měli jsme vlastně toho kontentu tolik, že vlastně se z toho vybral nějaký rozumný penzum jakoby fotografií. Ale jako neuvěřitelný na tom všem bylo, že ta produkce zvládla opravdu během 5 dní neuvěřitelně lokací, jakoby spoustou lidí, prostě spoustu jako lock-upů, spoustu jako záborů na různých jako zajímavých místech. Dokázala se vypořádat třeba i s tím, že tam byl nějaký leak informací, takže na Spišském radě tam čekali prostě tisíce lidí, jakoby, kteří se dozvěděli o tom, že tam ta Formule 1 bude, takže oni dokázali zareagovat a prohodit jakoby ty lokace tak, aby jsme mohli natáčet bez toho, aniž bychom tam byli rušení jakoby tady těma lidma, takže opravdu jako neuvěřitelná práce té produkce. Fakt to bylo jako radost pozorovat. Ty jsi mluvil o tom, že se tam spoustu věcí muselo nafotit nebo natočit na jeden záběr, byla to ohromná produkce samozřejmě. Jak to funguje v takovémhle projektu z pozice fotografa? Ty máš nějaký scénář, jaký výstup by z toho měl vypadnout nebo na co se zaměřit, anebo v tom máte třeba trošku volnou ruku? Jo, normálně by samozřejmě měl být nějaký storyboard, jo? Nebo respektive měli bychom si říct, jakoby, co z toho bude, ale víceméně na základě jakoby, těch lokací a těch akcí, které vlastně připravovala ta produkce, tak bylo jasný, co se tam bude odehrávat. Takže tím pádem jakoby, z každé té akce bylo dobrý mít nějaký jednu dvě prostě jako zajímavé fotky. Tak to bylo to zadání a víceméně na místě to byl takový freestyle, že jsme vlastně nevěděli, odkud se budou ty záběry dělat, no, právě. Kde my nemůžeme, protože vlastně jako, je to taková ta spolupráce obecně, když se natáčí jedna ta samá věc v ten samý moment, jak video, tak fotka, tak je to komplikovaný, aby jsme si nalezli do záběru, jakoby tím pádem my jsme vůbec nemohli jakoby bleskat, aniž vlastně to si upřímně ani nedokážu představit, že bych tam někde ještě šaškoval jako s bleskama, ale nicméně jakoby bylo to nějaký jako domluvě a opravdu trochu freestyle, jako co z toho vznikne a nevznikne, ale bylo nás tam tolik a těch míst
jako byly tak zajímavé, jo, ta akce samotná byla tak zajímavá, že vlastně bylo skoro nemožný jako si nepřivést nic hezkýho. Jasně. A vyšly všechny záběry, nebo tam bylo něco i třeba, co se nepovedlo? V rámci jako těch akcí, co byly naplánované, tak vyšlo úplně všechno. Jo. Vlastně až na ten Spišský hrad, ten se skračoval kvůli tomu, že to opravdu jako mi nešlo, tam byly zástupy lidí. Ale jinak vyšlo úplně všechno. A já přemýšlím jenom, jako se, já jsem měl nějakou vysněnou fotku. Jo, vím. Tam vlastně tu fotku, o kterou ty jsi zmiňovala, jak letí vlastně Martin Čonka hlavou dolů s tou formulí, tak já jsem si představoval, že budu mít jako šíro, kde budu mít v popředí, v pravý kantně to letadlo s tou formulí a že tam bude smoke on, že vlastně tam bude trošku dynamičnosti daný tím kouřem, který normálně vlastně Martin Čonka pouští, když dělá nějaký akro. Tak to nám neprošlo, no, to produkce si nepřála, takže... takže to je jediná fotka. Photoshop. Takže to je jediná fotka, kterou jsem měl v hlavě, už když jsem se vlastně o tom projektu dozvěděl a tu jsem se neodvez. Jinak se povedlo všechno. Ty jsi před Vánocema dokumentoval jeden docela takový zajímavý projekt, kdy český mořeplavec, možná řeknu i dobrodruh Michal Krista, oblepl na své jachtě Atlantik. A vím, že ty jsi z toho pořizoval nějaký záběry, ta cesta trvala asi 26 dní, byla to solo plavba, takže určitě taková jako hodně obdružná věc. Tak bych se chtěl zeptat něco ze zákulisí, já jsem to postřehl, ale myslím si, že nemělo to takovou mediální pozornost, přitom si myslím, že je to hodně zajímavá akce. Jak probíhalo třeba focení takovýhleho projektu, jel jsi celou cestu s ním, nebo si tam byl jenom na nějaký etapy? Jak jsi zmínil, tak samotná ta plavba, nebo respektive to byl závod, tak ten je solo, takže tím pádem tam nebyla ani žádná doprovodná loď, takže samotný ten závod dokumentovat nešlo. Mm-hmm. Ale já jsem vlastně s Michalem na tom projektu pracoval od samého začátku, takže já jsem byl u prvního návrhu, u prvního prostě jako vyšejpovaného prkínka, kdy on si stavil tady v Lipčicích, kousek od Prahy, si stavil loď, jo, a úplně od prvního prkínka do poslední jako laminace, tak on to prostě stavil sám. Takže já jsem dokumentoval nějakou částí jakoby tu samotnou stavbu. Pak další komponenty se přidávaly ve Francii, jako stěžeň a tak dál, a nějaký jako ráhna a takovýhle věci, tak to se montovalo ve Francii, poprvé se to stáhlo na oceán jako u Francie. A potom jsme společně byli několik dní v Lagos, což byl kvalifikační závod z Lagos na Kanáry. A v Lagos vlastně jako jsme měli prostor nějaký dva dny, leč to nebylo úplně jednoduchý kvůli tomu, že on tam měl spoustu věcí, které potřeboval mít na té lodi, ať už je to nějaký jako radary a vysílačky a spoustu různých jako medikamentů, které se kontrolovali, takže on měl spoustu práce, ale i tak jsme si našli nějaký prostor den, dva vyrazit na oceán a něco málo pofotit a jak z lodi, tak dronem, tak vlastně jsme měli i safety boat takovou jako vedle, takže se dalo fotit vedle z lodi. A samotný závod v podstatě už potom byl na Michalovi, ale já jsem ho letěl přivítat na tu Antigu, což je vlastně v Karibiku. A tam to vyšlo tak, že jsem tam měl možnost fotit s ním jenom jeden den, což bylo docela nepříjemný. Kvůli tomu respektive takhle, on byl jednak unavený, ale druhák je důležitý poslat tu loď zpátky do Evropy. Jako šipovat tu loď do Evropy bylo snad třikrát tak drahý z té Antigy jako z Martiniku, takže on se rozhodl, aby byl, že jo, tam ještě hrálo. Nebo spíš nehrál do karet, že vlastně jako by se blížily Vánoce a Michal měl půlroční dcerku, že doma si s manželkou opustil jakoby takhle na tu cestu, tak on chtěl být na Vánoce doma, takže potřeboval šipovat jakoby z Martiniku, kde to bylo třikrát tak levnější, takže on mi dal jeden den na focení a potom přes noc jakoby plul na Martinik, kde se mu stalo spoustu dalších šílených věcí, jakože se zamotal do rybářských sítí asi ve dvě ráno, takže vyskakoval, odřezával to, teďka mu driftovala ta loď pryč a no šílený. No a ještě když vlastně jakoby se vrátím k tomu, proč mi stálo za to tam na ten jeden den letět, tak já jsem měl housing podvodní s domportem a představoval jsem si, že vlastně celou tady tu sérii těch fotografií završím portrétem jakoby z vody, půl pod, půl nad a to samý jakoby akční fotku s tou plachetnicí, takže to jsem si odvezl tady to, takže vlastně. Leč to byl jeden den a tři dny jsem cestoval tam a tři dny zpátky, tak to stálo za to. Bylo tam po cestě nějaké místo, které tě nějak výjimečně zaujalo, že si třeba ani nečekal, že se na něco takového dostaneš a říkal jsi si, jo, tak tohle si musím vyfotit?
Spíš naopak. Dobře. Spíš naopak, byl jsem překvapený, jak vlastně to je nezáživný, nebo ne nezáživný, je to, jako, je to záživný samozřejmě, ale vlastně jsem čekal, že třeba v rámci toho, v tom Karibiku, že budeme moct zakotvit někde na bojce, jako u nějakého malinkého ostrůvku, kde bude prostě krásný bílý píseček a budou tam vzadu nějaký palmy a tak dále. Ale nebyl vlastně na to vůbec prostor, no, jako by to skautovat nějak a vydat se, jako v případě, že bychom tam byli měsíc, tak věřím tomu, že prostě jako my můžeme plavat, jako my, nebo můžeme plout někam, kde tady ty ostrůvky jakoby budou a ten výstup bude zajímavější, ale to, co nám se tam povedlo jako zajistit, tak to bylo kousek od maríny, no, a vlastně jako v pozadí jsem se snažil spíš nemít další jako lodě, než abych tam se rozplýval nad tím, jak je to krásný. OK. Na čem teďka aktuálně nejvíc pracuješ? Nějaký hodně komerční věci, no. Myslel jsem si, že právě rok 2022 bude takový, že se konečně budu moct věnovat nějakým svým projektům, ale ať už je to batohem, který se jmenuje Hypotéka na zádech, tak dělám hodně komerčních věcí. No, já jsem slyšela něco i o Chile. Jo, to je takový folklor náš s Tomášem Slavíkem, kdy bychom asi po pátý nebo po šestý dokonce jeli do Chile, kde se koná jeden z největších a nejlepších městských sjezdů nebo závodů v městském sjezdu, v kterých Tomáš exceluje, a my většinou tam jezdíme ještě na tréninkový kemp do místa, který se jmenuje Nevados de Chián, a tam se člověk topí po kolena v prachu a je to strašně fotogenický, je to ráj pro každého fotografa, a když se počká prostě odpoledne na pěkný světlo, tak tam máme jeden spot, který prostě generuje neuvěřitelné fotky. A na druhou stranu už jakoby minule, když jsme tam byli, tak už to bylo trošku problém, protože už je to všechno jako námi vyfocený 10krát, takže jsme hledali jakoby nějaký nový spoty a moc se nám to nedařilo. Každopádně i jsme se rozhodli tam letos nejet kvůli tomu, že Tomáš Slavík, jakoby tam je celkem velká celebrita v Chile a oni ho využívají ke všem možným PR výstupům a má tam teďka až nad hlavu různých jako spoluprací a různých věcí, které je tam potřeba dělat, takže by tam asi na to focení nebyl takový prostor, jaký bychom si asi oba přáli. Když jsme u toho Chile, tak ty máš i poměrně takovou jednu velkou negativní zkušenost tady z té destinace, kdy jsem slyšel, že vlastně ti tam ukradli komplet celou fotovýbavu. Jak se to seběhlo, celý takováhle událost? No, bylo to strašně nevinný. Nebo respektive tím, jak my jsme tam byli už po několikátý a jak jsme tam byli víceméně hostinný lokálama, tak mi připadlo, že se tam cítím bezpečně jako v Praze. A mě teda osobně se vůbec nic nestalo, jo? Nebo respektive nikomu se tam nic nestalo, až na to, že mi zmizel batoh. A my jsme byli po tom kempu, jak jsem mluvil, v tom Nevados de Chián, tak jsme se vraceli právě zpátky do Santiago de Chile. A byl tam takový hezký moment, že Tomáš Slavík tam měl kemp s malejma dětma a ty děti prostě byly jako mega šikovní a někteří byli jakoby z různých poměrů, nebo prostě byli z různých poměrů, někteří prostě měli vlastní kolo, někteří měli kolo, který měli někde půjčený a strašně to vrzalo. A Tomáš se rozhodl, že tam byl jeden, vytipoval se tam jednoho kluka, který mu připadal zajímavý, že je strašně šikovný, ale bohužel je jednoho hrozný herce, a on si říkal, jako, že bude pěkný, když mu dá jako svůj starý rám, na kterým vyhrál jakoby Valparaiso Cerro Abajo ten závod rok předtím, takže mu ho věnuje a věnuje mu ho v takový, protože oni tam mají restaurace, nebo respektive mají tam obchodní centrum, který je zaměřený na sport, na sportovní jako vybavení. A v rámci toho obchodního centra, jak je tam umělá vlna a spoustu restaurací, a je to opravdu fancy, je to prostě tak, kam byste šli jako na hezkou večeři, kde jsem se absolutně cítil totálně bezpečný. A tam probíhalo tohle předávání toho kola, takže já tam všem ukázal, co mám v batohu, všechno za objektivy, protože jsem to fotil, že to předávání. Pak jsem si všechny ty věci uložil do batohu. Jako vždycky, já kdykoliv si kamkoliv sednu, tak já prostě si batoh hodím vedle nohy, jako kdyby jsme tady seděli, kdybych tady měl fotobatoh, tak ho mám tady vedle sebe. A dali jsme si jedno, dvě piva, přísahám, nebylo to žádný večírek. Dali jsme si večeři, odcházíme, já sám pro ten batoh a on tam není. No, takže jsme samozřejmě hrozná panika, koukali jsme na nějaký záběry z kamer, zjistili jsme, že to byl člověk, který seděl od vlastoli vedle a asi byl taky jako hadí, byl to nějaká fůze hadí ženy a nějakého pána, protože on první se takhle zaklonil a vzal mi ten batoh a pohodlně si odešel z toho obchodního centra, že na další kameře měl batoh na zádech. A během pár minut jakoby mi přišla SMSka, že někdo našel moje doklady na takové periférii Santiago de Chile, takže jsme měli nějakou stopu, kde se asi jako, kudy se ten zloděj ubíral, ale nedostal si třeba nabídku, jako že ti ho vrátí za nějaký peníze nebo tak. To jsme doufali. No. To jsme doufali, protože přesně jak jsem mluvil o tom, že Tomáš má nějaký dosah v tom Chile, tak jsme skrze jeho sociální sítě a skrze ještě jako ty naše kamarády jsme rozhodili, jako že máme zájem o tu techniku dostat zpátky, tak jsme nabídli nějaký jako výkupný, ale nikdo se neozval. No. To si přišel teda i o fotky, jestli to mu dobře rozumím. Tomu rozumíš perfektně, protože
to samotné a krásné srdcerivné předávání toho kola, tak jako to nemáme. Že? To je bolest. Takže po naučení z toho plyne, jakkoliv se cítím bezpečně, je lepší neukazovat, co nosím sebou. Že? A každý den zálohovat selekce nikam na cloud ideálně. No? A ideálně se pojistit proti krádeži. Přesně tak, to já jsem byl a to bylo vlastně takový, jelikož ta moje technika, kterou jsem měl, tak byla trošku zastaralá, jo? Nebo respektive byla, už jsem byla malinko jetá, 2 roky třeba, a ono opravdu při těch extrémních sportech a při těch výletech, tak ono dostává opravdu zabrat strašně. A já si říkám, jako to je blbý, že mě okradli, ale na druhou stranu je to tak jako hezký push, že bych si mohl pořídit techniku novou a že mám bezvadný pojištění, takže to mi to pokraje všechno. Takže jsem strávil 2 dny tím, že jsem vyběhával prostě po policajtech nějaký report, abych to měl pro pojišťovnu. V Chile je to celkem komplikovaný, že se musí jako proběhnout nějaký soud, na základě kterého oni vám vydají vlastně jakoby to lejstro, takže to trvalo strašně, strašně prostě hodin. A já jsem samozřejmě byl v polovině tripu, já jsem měl nasmlouvaný jako další a další jakoby fotky, které potřebuji doručit. A já jsem neměl žádnou techniku. Naštěstí v rámci Red Bull Photography ta komunita je celkem taková jako sympatická, takže můj kamarád Jürgen z Chile tak mi půjčil, on neměl nějaké jako zakázky na ten týden, tam mi půjčil svou techniku, takže vlastně to bylo pokrytý, to bylo v pohodě. A já jsem se akorát vyběhal jakoby ty věci pro pojišťovnu a myslel jsem si, že jsem totálně safe. A když jsem se vrátil zpátky do Evropy a zjistil jsem, že přesně to, co se mi stalo, jelikož jsem to nahlásil tak, jak se to opravdu stalo, je to ve výlukách a pojišťovna mi nebude hradit vůbec nic. Mm. Takže jsem přišel opravdu o všechno. To je hezký teda. No, to potěší. Já vím, že jsi, to bylo asi v době, kdy jsi fotil na Nikona, poměrně asi jako dlouho, jestli od začátku, jestli se nepletu. A teď fotíš na Sony, takže to byl vlastně ten přechod, nebo to byl ten důvod hlavní? Jo, to byl hrozně hezký push, nebo respektive já jsem o Sony pokukoval už docela dlouho, ale v rámci jako nějaký mý lojality a vlastně vztahama, co jsem měl jako krásný vztahy v Nikonu a doufám, že mám ještě jak tak, tak mi to vždycky bylo trochu líto, jako i si zkoušet tu jinou techniku, ale v rámci Red Bull Illum a v rámci Red Bull Photography, tak tam probíhala nějaká spolupráce jako se Sony a oni mi nabízeli už několikrát, jestli to vyzkouším a jestli bych nechtěl navázat nějakou spolupráci, tak tohle to byl ten impuls, kdy jsem si říkal, že by bylo fajn to vyzkoušet. Tak jsem to vyzkoušel a už jsem u nich zůstal. Hmm. Zajímavý příběh. Kromě toho, že jsi vlastně změnil značku, tak si vlastně šel i do jiného systému, protože Nikon v té době dělal čistě zrcadlovky, teď už samozřejmě mají i bezzrcadlovky a Sony už dlouhý léta jede jenom jako bezzrcátkový systémy. Jaký byl pro tebe přechod tady v tom směru? Jak jsi se s tím vypořádal? Jo, přesně jak to říkáš, tak to byl jeden z racionálních důvodů, proč já jsem i přestupoval do toho Sony. Kvůli tomu, že v té době bylo už evidentní, že budoucnost v zrcadlovkách není. Takže tak jako tak mě to čeká, jako ne asi třeba ten rok, ale jako dneska už bych určitě fotil jako na bezzrcadlo, ať už je to jakýkoliv značky. Mm-hmm. A bylo to samozřejmě strašně těžký, nebo respektive přesně to já říkám, že nebyl úplně takový problém přejít z Nikonu na Sony, ale spíš jako ze zrcadlovky na bezzrcadlovku, to jsem si zvykal opravdu dlouho. A má to spoustu výhod, ke kterým vlastně člověk musí nějakým způsobem jako dojít, no, tím zkoušením a ve finále tím, že to používá. Já jsem se zasek strašně, opravdu jako potom jsem se vrátil do Prahy a měl jsem možnost testovat nějakou techniku. Tak já jsem se třeba půl roku na to jsem zjistil, že já vlastně vůbec neřeším žádný jako projekty, že já vlastně vůbec jako, že sice něco fotím, ale hrozně málo a že jediný, co řeším, tak je opravdu jsou specifikace a různý jako rumory, jestli prostě vyjde tohle, vyjde tamto a vlastně jako jsem se tak zasek na té technice, že se úplně jako moje fotografie stagnovala strašně, takže jsem rád, že jsem se nakonec rozhodl, tak já jsem se rozhodl a mám prostor řešit jako konečně fotku jako takovou. Říkáš, že jsi rád, že jsi se nakonec rozhodl. Já jsem si chtěla zeptat, protože jsem slyšela, ty jsi ještě tu techniku v té době, kdy jsi dělal nějaký rozhovor vlastně taky o focení, neměl úplně osahanou tu techniku a říkal si, že ještě nedokážeš úplně posoudit ty rozdíly. Jak je to teď vlastně, jaký je ten rozdíl největší, jaký jsou ty výhody? Největší rozdíl a opravdu je asi spíš budu popisovat jako rozdíl mezi zrcadlovkou a bezzrcadlovkou, než jakoby Nikonem a Sony. Ale v rámci třeba jakoby reportáže, což je úplně na první samozřejmě dobrou, jakoby jasný, je, že člověk v rámci jakoby rychlého nastavování jakoby foťáku, tak prostě jako se nemůže minout, jakoby, jo? Že vlastně tam je, vy automaticky prostě v tom digitálním hledáčku vidíte, jako jestli máte správně nastavenou expozici nebo ne, a vlastně jakoby v nějakém záplachu se občas jako člověku s tou zrcadlovkou stalo, že prostě chytil třeba krásný moment, ale pak se na to podíval a zjistil si, je, hele, já tam mám, no. Tak tohle je celkem jakoby sympatický, ale to bych já jako profík neměl si říkat. No, to je dobrý pro nějaký jako samozřejmě jako začátečníky, že jim to pomůže jako s tou expozicí, jak s tak pracovat. Ale
jako třeba v rámci té A1, kterou teďka používám, tak to je opravdu jako takový usnadnění jakoby té práce. Mm. Třeba člověk opravdu dokáže vyfotit víceméně na cokoliv, jako pěknou fotku, ale to je takový usnadnění opravdu ta A1, která má, není to kompromis, jo? Má to prostě 50 megapixel, takže já přesně jak dělám, hodně rozlišuju, jestli je to jakoby nějaká rychlá akce nebo jako lifestyle nebo portrét s tím kvůli rozlišení, a dřív jsem musel dělat kompromis, ale teďka vlastně ta A1 má 50 megapixel, což je prostě úplně perfektní rozlišení jako i na portrétní fotografii, na reklamní fotografii, na lifestyle, ale i tohle si to prostě můžu fotit 30 frameů jako v komprimovaném RAVu teda jako akci, což je prostě neuvěřitelný. To je jako když si natočíte video a vyberete si frame, který potřebujete. Je něco naopak třeba, co ti chybí od té zrcadlovky? Zvuk. Ale to je asi všechno. To je asi všechno. Tak to už se dá dohnat. Že? Jo, to si dělám já ten zvuk. Pusou. Přemýšlím, jako musím, trošku se mi stýská po té ergonomii jakoby toho těla. Jo, to prostě jako zvyk jsem si úplně perfektně, mám to s gripem, takže jako žádný velký struggle to není, ale jako trošku se mi potom stýská, no. Tak když už se bavíme o té technice, tak já jsem zaslechla, že máš oblíbený objektiv 24 až 70, což není úplně obvyklý u vlastně tvýho oboru, tvojí disciplíny. Jak to? Ale já nevím, mě to prostě strašně setí. I když musím říct, že teďka jsem přesedlal v rámci G-Masteru, tak se mi strašně líbí 16-35 a to používám víceméně jako... Já mám takový období, jako jo, vždycky, že ono samozřejmě něco se hodí na něco, ale já mám takový období, že něco preferuju. A teďka opravdu jakoby těch 16-35, leč jsem začal hodně používat jakoby pevný skla, tak jakoby ne vždycky je to možný, protože já hodně jakoby při tom jako focení cestuju a je to prostě někde, že člověk jede na kole, někde prostě pochoduje a tak jakože jako nosit batoh jakoby s pevnýma sklama není úplně jako výhodný, takže prostě tady tu zlatou trojici v rámci 16-35, 24-70, 70-200, tak mám batohu prostě jako to je to gro, jako celá to nosím. A musím říct, že teďka jsem opravdu mám období 16-35. To je širokáč, takže musíš být hodně blízko. Jo, jo, a to já mám rád, no, když vlastně můžu jakoby trošku přičichnout té akci. Kromě toho, že se třeba bavíme o objektivech, tak vím, že používáš spousta jakoby dalších specifických doplňků, ať už je to práce třeba s nějakýma zábleskovýma světlama nebo s bleskama, používáš taky podvodní pouzdra, což se ne vždycky u sportovní fotografie vidí, tak mohl bys říct něco třeba tady o tom směru, jakým jsi se vydal? Třeba to podvodní pouzdro mě strašně baví. Ty vodní housingy, to je něco, co vlastně není minimálně jako v našich poměrech a v našich krajinách jako úplně obvyklý. Ale když jsem si to pořídil, tak jsem toho trošku litoval. Nebo respektive jakoby člověk jako proto má, jako, nevím, mám v hlavě prostě nějaký projekt, jo, který prostě jakoby chci s tím dělat. Ale já jsem se přistihl, že já ve finále jako si něco pořídím a pak to používám jenom kvůli tomu, že jsem si to pořídil. Jo? Že to vlastně jako se úplně nehodí, ale já to tam tlačím kvůli tomu, že to mám. Jako, jo? A ono to ne úplně vždycky jako se k tomu hodí. Ale baví mě jako experimentovat s různýma věcma a ten pohled opravdu jakoby přímo z hladiny jakoby vody nebo z podvody v podstatě je jako neuvěřitelný. Mm. No a je to šance, jak se může člověk trošku odlišit jako od ostatních. Mm-hmm. Já trošku teďka odbočím vlastně k fotce jako takový. Ty jsi v jednom rozhovoru, který byl vlastně o jedný z tvých výstav, řekl takovou zajímavou věc, já tě dovolím si tě citovat. Ve své práci se snažím trochu vymezit vůči dnešní rychlé době, kdy se životnost fotografie počítá na minuty a kalkuluje se. To je hrozně hezká myšlenka, protože víme, kolik toho fotoobsahu různý kvality vlastně plní sítě teďka a spousta lidí prostě jenom jede a jak to vlastně udělat, nebo co má ta fotka mít, aby to neskončilo tím, že jí dám like a už ji v životě neuvidím. Možná to nedávat na sociální sítě, jinak ty fotky, které jsou dneska na sociálních sítích, jsou neuvěřitelné. Jako tam podle mě se úplně smívá ten rozdíl mezi tím, co je určený pro social media a co je určený pro print nebo pro výstavu. Jako to je, když si člověk odskroluje třeba mýho ražení nebo každého, koho zajímá prostě fotografie, tak má samozřejmě jako na těch sociálních sítích sleduje prostě lidi, kteří opravdu tam dávají jako víceméně. Ne asi vždycky jako primárně, ale recyklují tam fotky prostě z různých kampaní a tam to prostě strašně zanikne, no, takže mě baví celkem a ne, že bych to úplně vždycky dodržoval, ale líbí se mi prostě ta myšlenka toho, že člověk vlastně nějakou jako koncepční práci nejdřív jakoby vystaví a že ten člověk, jakoby ten divák si proto musí jako dojít a musí se na tím trošku víc zamyslet, než vlastně to odskrolovat jakoby tím přehršelým jako množstvím prostě krásných fotek na Instagramu nebo na jiných sociálních sítích.
Monča zmiňovala výstavu tvojí, kterou jsi měl před pár lety. Co třeba nějakou knížku? Nepřemýšlel si udělat nějakou autorskou publikaci, kde ty fotky mají v podstatě mnohem trvalejší hodnotu než na nějakých sociálních sítích? Nejsem asi jediný jako fotograf, který o tom přemýšlí, a je to opravdu cíl, ale i s výstavou, měl jsem teďka nějaké nabídky na výstavy, ale necítím to, jako necítím, že bych měl něco tak zajímavého, že bych v podstatě jakoby to měl cpát lidem, jo? Že třeba i ta moje výstava, já jsem strašně rád, že jsem ji udělal, jmenovala se Decade, a je to nějaký shrnutí jako posledních deseti let fotky, ale je to vlastně jako pelmel fotek, jako je to prostě nějaký portfolio vystavený a nemá to žádnou vypovědní hodnotu, nebo nemá to žádný příběh jako za sebou. Takže čekám na nějaké jako větší věci, které mám jako v hlavě a které doufám, že se brzo zrealizujou, a na základě tady těch jako, jo, že prostě mám, chtěl bych udělat projektovou knihu na základě jako jednoho nějakého dobrodružství, nebo rozumím. I tu samotnou výstavu, ale nechci prostě dělat nějaký jako tištěný portfolio. Rozumím. Když se bavíme o tvých fotkách, konkrétně teda jakoby o obsahu a vůbec formě těch fotografií, tak sport je tam samozřejmě nosný téma, protože jsi sportovní fotograf a fotíš prostě tady ty akce, ale když bych se pokusil ty fotky nějakým způsobem rozebrat, tak ten sport je tam paradoxně vlastně jakoby mnohdy upozaděný. Je tam mnohem výraznější třeba pozadí, nebo je vidět, že pracuješ s barvama, s nějakým konceptem geometrie například, nebo dáváš do pozadí architekturu, případně třeba nějakou divokou přírodu, a ty fotky mají jakoby velmi silný jako výtvarný podtext a pak je tam jenom ta tečka jakoby toho sportu. Když to shrnu, tak je to třeba úplně samozřejmě něco jiného než nějaká reportážní fotografie nebo fotky, jaký jsme byli zvyklí z dřívějška, jak se fotil sport. Jak jsi vlastně došel tadyhle k tomu konceptu, že se snažíš ty fotky dělat hodně výtvarný, a zajímalo by mě i to, jak se vlastně díváš na nějaký současný trend sportovní fotografie, když bys porovnal třeba, jak se dělají fotky teď, třeba pro Red Bull nebo na těch soutěžích, a jak se fotilo třeba před 30, před 40 lety. Dokázal bys to nějak zhodnotit? Určitě, tak první část té otázky, to vlastně, že dělám landscapeové fotky, kde vlastně ten sport je až jako druhotný víceméně, že je to spíš dokreslení jakoby té pěkné scenérie, tak to si můžu dovolit vlastně u nějakých víceméně svých jako opravdu projektů. Respektive to není, je to zajímavý v rámci jako jedné fotky v balíku pro nějakou firmu, jo? Že většinou opravdu jde o nějaký produkt, jde o nějaký kolo, jde o nějaký prostě lyže, oblečení, helmy, cokoliv. Leč pro mě bohužel, tak to taky je, jako, jo, že prostě člověk potřebuje, nebo respektive ta firma potřebuje ten vidět v podstatě jako na nějakým jako detailnějším záběru jakoby toho samotného atleta. Ale rád to doplňuji přesně u nějaký jako landscapeový věci, takovýhle, které jsou minimalističtější. Leč jsem si říkal, že dneska to slovo neřeknu, jak tam je. Ale máš pravdu, že v podstatě za tu dobu, co já fotím a věnuju se sportovní fotce, tak jakoby ten trend je takovej, že s nástupem světel si myslím, že se to hodně vlastně jakoby posunulo, že jakoby lidi začali do hor tahat jakoby záblesky a začala se vlastně jakoby i se začal fotit ten sport malinko jako jinak, jo? Jakože samozřejmě spoustu lidí, kteří to fotí pořád stejně, jako víc jako reportážně nebo víc jako pracují s přirozeným světlem. Ale ta doba vlastně těch záblesků taky už pominula trošku, jo? Že já nevím, jestli je to tím, že jsme starší a línější, ale je to opravdu, jakože ono to opravdu není nic příjemného tahat prostě jakoby 2-3 záblesky jako někam dohor na do trailu a tak dál. Ale to si myslím, že byla jakoby velká změna, jak dejme tomu, já nevím, mohl být rok 2015 třeba, si myslím, že byl takový ten pík jakoby tý svícený sportovní fotografie, a já musím říct, že mě to v některých momentech teďka taky jako unavuje malinko, když to někde vidím, že to je vlastně strašně nepřirozený, jo? Takže taky rád jako teďka poslední dobou fotím víc jako s přirozeným světlem a radši si prostě na tu dobu počkám, kdy to vlastně funguje a je to lepší. Takže se trošku mi přijde, že se vracíme asi zpátky jakoby v tom, no, v tom tendenčním jako focením sportu. To vlastně i souvisí s tím, co jsi teď říkal. Vím, že si hodně zakládáš na té přípravě té fotografované scény, že vlastně si někde uváděl, že nejdřív se podíváš vlastně, jak to vypadá, a potom teprve tam zasadíš toho sportovce. Ale jak dlouho ti potom zabere postprodukce? Ale to, co říkáš, že v ideálním případě, já myslím, že spoustu sportovců by se nad tím pousmálo, jo? Že to mám připravený, ale často to bývá velká improvizace, což není špatný, jako někdy to prostě opravdu klapne líp než připravená věc. Nebo se stane, že člověk si něco připraví, něco si vysní, přesně ví, jako jak to bude vypadat, ale pak přijde na místo, ono to nefunguje, takže je prostě potřeba
to udělat malinko jinak. A no, jsem línej poslední dobou taky, jako opravdu. Nebo respektive takhle, tam jsou nějaký principy, přes který se jakoby nedá jít, a to je to, že nesmí se hýbat vůbec jakoby s tím sportovním výkonem, že prostě jakmile někdo skočí metr vysoko, tak opravdu na té fotce musí být metr vysoko, nedá se s tím jako vůbec hýbat, takže spíš, co já dělám jako v rámci postprodukce, je, že si hraju prostě jako s nějakým gradingem, nějaký prostě jako křivky a tak dále, ale co se týká jako nějaký retuše jako takový, tak mi nepřijde špatný se odretušovat blbou větvičku nebo něco takového, to asi jakoby furt na té hraně, ale jako nesmí se jako hýbat samozřejmě jakoby s tím sportovcem jako takovým. Ty jsi v loňském roce dosáhl poměrně prestižního ocenění, když jsi vyhrál soutěž Red Bull Illume v kategorii kreativ, což si myslím, že je jakoby hodně, hodně velká meta. Když bychom se bavili o té konkrétní fotce, se kterou si vyhrál, přemýšlel jsi nad tím, že bude mít takový úspěch v té době, když jsi ji připravoval, nebo když jsi mačkal spoušť, nebo když jsi vlastně v hlavě srovnával ten koncept, napadlo tě, že se dočká vlastně takhle vysokého ocenění? Nečekal jsem, že až takhle vysoké ocenění, ale já jsem vlastně si přiznal, že jsem tu fotku dělal s tím záměrem, jako ji přihlásit do soutěže, a paradoxně jsem ji chtěl přihlásit do kategorie RAW. Jo, že vlastně jakoby ta fotka tak, jak je vyfocená, tak je jako z foťáku. Není to prostě, jako tam není žádná postprodukce, nic. Tam samozřejmě, jak jsem mluvil, tak je odsaturovaná a jsou tam, je tam hejbnuto s křivkama trošku. Ale plánoval jsem, že by měla být velký úspěch v té kategorii RAW, že to ty lidi nepochopí, jak je to udělané. A možná se to povedlo, že to fakt nepochopili. A uspěla paradoxně jako v té kategorii kreativ, což je super. Jako. Ale mrzí mě to, trošku mě to mrzí kvůli tomu, že do kategorie kreativ může jít cokoliv. Vlastně, jo? A tohle se to mě bavilo na tom, že je to udělané v kameře a že to není. A zase o to větší tam asi byla jako účast, ne? Určitě. A ty jsi i říkal, že některé fotky, které jsou vyloženě jako tvoji favoriti, potom ve finále nějaký porodce jako nezaujmou a naopak třeba fotky, kterým věříš, tak zase ten úspěch třeba úplně nemají. A to se stalo, to se potvrdilo, protože já mám sérii dvou tady těch fotek a ta moje favoritka to nedala. To je zvláštní. Když bych se vrátil k tomu vítězství v této celosvětově prestižní soutěži, změnilo se potom něco v tvém životě, hlavně co se týče třeba práce, zakázek a tak dále? No, jeden den jsem měl hodně jako plný inbox, jako, ale jinak se nic moc zásadního nezměnilo. Ne, ale musím říct, že samozřejmě to člověku asi pomůže, jako těch dozvědělo se o mě asi jako širší povědomí jakoby v nějakých jako světových agenturách, takže dostávám jako nabídky jako ze zajímavých jako destinací a ze zajímavých jako agentur. Takže určitě to nějaký potenciál jako má se účastnit tady těch soutěží. Když už jsme u těch soutěží, tak jakých jiných se třeba účastníš, ať už na vlastně mezinárodní úrovni nebo tady lokálně, a jak vnímáš obecně tu jejich současnou úroveň? Já se musím přiznat, že se účastním víceméně jenom Red Bull Illume, protože je to opravdu soutěž stvořená jako pro to, co já dělám, víceméně je to přesně jako to odvětví. A jako Sony má třeba jako samozřejmě jednu z nejprestižnějších jakoby soutěží, že jenomže tam si myslím, že moje fotky nemají prostor, jako jo, že to je malinko jako něco jiného. To je to samé jako Czech Press Photo, jako tam, jo, tam taky si myslím, že není úplně prostor pro takovouhle jakoby víceméně líbivou sportovní fotku, jo, tam prostě uspívají jako jiný samozřejmě jakoby fotky a jiný koncepty. Takže se musím přiznat, že já občas pošlu něco do sportovní fotky roku. Tam se mi taky podařilo uspět nějak před minulý rok, ale jinak do toho musím šlápnout víc, protože evidentně to je dobrý, jako vyhrávat nějaký takovýhle věci. Tak vyhrávání je vždycky super. Takže příští rok zkusím. Když bych se podíval na tvoji práci a vůbec jakoby na tvůj život z pohledu nějakého diváka, který není zasvěcený do oboru, ať už fotografie nebo té sportovní fotografie, tak samozřejmě navrch je vidět v uvozovkách takový to pozlátko, to znamená, že hodně cestuješ, zažíváš různý dobrodružství, setkáváš se se zajímavýma lidma, dostáváš jako parádní zakázky a teď věřím tomu, že je spousta prostě hlavně třeba mladých lidí, kteří si říkají, jo, tahle práce by mě bavila, protože je to prostě, že jo, zajímavý hrozně. Ale na druhou stranu je zatím něco, o čem se moc nemluví. To znamená, je to náročný fyzicky, je to náročný psychicky, musíš být velmi dobrý koordinátor, musíš být dobrý psycholog, samozřejmě vyjednavač, manažer. Jak zvládáš tyhle ty věci, tu druhou odvrácenou stranu té fotografie?
ty atributy, které se vyjmenoval, tak to je samozřejmě velmi důležitý, aby to ten fotograf měl, a to je jako buď, anebo to musí mít úplně na salámu, on to tak vyjde, jo? Což jakoby já se tam snažím nějak mezi tady tím jako koridorem se tam jako nějak se pohybuju a snažím se samozřejmě jakoby si ty věci moc nebrat, leč jako některé ty věci jsou opravdu jako psychicky náročný, že ten stress level není úplně jako nízko, ale ve finále jako co se stane, no, když se něco nepovede, tak prostě jako tu zakázku pokazím a já nevím, no, budu se věnovat něčemu jinému třeba, jako jo, že člověk si z toho nemůže moc jakoby dělat. Jasně. Je to opravdu jenom práce, no. Ale co si nezmínil třeba, co je strašně zajímavý a mě to poslední době docela trápí, tak je vlastně nějaký, a nechci tomu říkat jako work-life balance, to není, jo, jakože prostě já žiju tou fotkou a mě to strašně baví a jako cestovat mě baví a prostě jakoby ta sportovní fotka a ty sportovce, je to prostě strašně zajímavý. No jo, jenomže člověk potom jakoby se někam vrací, že jo, a má tady nějaký vztah a má tady prostě jako něco, čemu by se měl jakoby taky věnovat, jo, a je to, já teďka tak nějak jakoby samozřejmě se snažím ten balance takhle opravdu jako nějaký mít, abych nezanedbával něco, co je možná mnohem důležitější než opravdu ty hezký obrázky. No. Jasný. Když jsem zmiňoval to pozadí těch fotek nebo těch jednotlivých akcí, které fotíš, nebo projektů, dostal jsi se někdy do situace, kdy jsi byl opravdu tak na pokraji sil, ať už teda fyzických nebo psychických, kdy jsi říkal, že za prvý, že jsi to nedokázal představit, že to bude tak náročný, a za druhý, že už si říkal, že to vlastně nemáš zapotřebí, že už je to vlastně za nějakou hranou? Jo, takových pár situací bylo, no, samozřejmě, ale v poslední době ne, já se nějak jako hlídám a daří se mi to celkem jakoby to predikovat všechno, co by mohlo být a jaký by to mohlo být a nějaký tady ty věci, tak odmítám. Ale nepovedlo se mi to tenkrát na Lofotech, kdy jsme fotili, nebo když jsem fotil pro jeden projekt, který se jmenuje Choose Your Wave, a je to vlastně o lidech, kteří se odstěhovali jako k oceánu kvůli surfingu, aby se prostě tomu mohli věnovat naplno. A to bylo někdy na začátku prosince a my jsme fotili z vody a samozřejmě s housingem, že potřeba jsem si ho pořídil, tak jako co budu fotit jako z pláže, když mám housing. Tak jsem to jako bych chtěl využít a já jsem si vlastně jako nějaký povědomí o surfování a o tom, jak fungují proudy a tak mám a měl jsem. Ale trošku jsem podcenil svoje síly kvůli tomu, že mě v jeden moment jsem se dostal do nějakého celkem silného proudu, který to byla taková účková pláž, kde vlastně jakoby ten silný ryb uprostřed mě tahal zpátky jako do oceánu. A já jsem si to nějak neuvědomil jako v první chvíli. Já jsem si potom akorát, jako jsem viděl jako kostrýček na té pláži, jak se mi zmenšuje. A nedokázal jsem se normálně ještě s tím 5-kilovým jako závažím na ruce, jsem se nedokázal jako vymanit z toho proudu do strany, jako byl, jsem věděl, že musím padlovat do strany a ne jakoby proti tomu proudu. Tak se mi to nešlo. A krásný vlastně na surfování na Lofotech nebo na takových odlehlých místech je, že tam jste sami. Ale vlastně to není dobrý v ten moment, kdy tam jako mi křičíte vlastně o pomoc. Já jsem si říkal, že už je vlastně na čase jako začít panikařit, tak jsem začal panikařit. A řval jsem tam vlastně jako na ty kamarády, s kterými jsem tam byl. A oni mě neslyšeli, že jo, v první moment. Takže to bylo takový jako celkem zajímavý. Nakonec na mě začali nějak, jako jsem se trošku jako dostal, jo, a on to byl ledový samozřejmě, a já jsem měl potapěcky neopren a ne surfový, já jsem měl takovou tu kapucku, kde se počítalo s tím, že bude maska, jako na to nasazená, ale já tu masku neměl, takže každý duck dive pod vlnu, tak mě takhle sundal, jakoby, a prostě ledová voda na záda, tak jako nepříjemný, ale ten moment mi to vůbec jako nedělalo žádný problém. No a nakonec jsem se dostal jako mimo ten ryb a začaly na mě padat vlny. Mě to jako po asi 3/4 hodiny mě to jako vyfluslo zpátky na pláž. Tak to bylo takový, já jsem si říkal, že bych o tom mohl možná víc přemýšlet, o tom, co dělám. To tak někdy ta situace člověka vytrestá a pak už si dá bacha, no. Jo. A to je to samé jako u freeridu, že jo? To taky prostě člověk tak nějak by měl vědět, jak se chovat v těch horách. Leč ví, ale tak jako pokouší ty hranice a... Ne, vždycky se to musí povíct. No. My jsme tady zmiňovali spousta krásných, exotických a zajímavých lokací pro fotografa a destinací. Samozřejmě seš tam většinou v rámci nějakého projektu nebo v rámci nějaké zakázky a samozřejmě se může stát i to, že člověk tam prostě jede odbavit jenom tu práci, tu svoji povinnost a většinou potom třeba ani nemá čas na to si to místo jako prohlídnout nebo si to nějak jako užít, udělat si tam nějaký volno, nějaký trip. Jak to máš v tomhle tom směru? Snažíš se si tam prostě, když už na té lokaci si, udělat si tam i nějakou jako pohodu, nebo je to opravdu jako kolotoč pracovní, který vlastně tě semele a zase se musíš vrátit zpátky rychle? Jak to máš? To se mi změnilo v poslední době. Jo? A už jsem o tom malinko mluvil,
Jo, že prostě já jsem vždycky někam odcestoval a mě strašně bavilo to místo poznat, takže jsem si bukoval letenku tak, ať tam jsem týden dopředu, nebo týden potom jako projektu. A bylo to super, jako že člověk prostě ve finále nemusel myslet na nic jiného, co tady trápí, netrápí doma a prostě si užil a poznal trošku jakoby tu přírodu a to, tu lokalitu a teďka se snažím co nejrychleji vracet zpátky. Opravdu už jakoby, no, já hlavně mám kachničky, takže já musím krmit kachničky. Přítel zbožňuje kachničky. No, já mám indický běžce, je to nejlepší. A to máš to jako v bytě? Ne, já jsem právě se přestěhoval do Unitic, mám takový baráček s rybníkem a tam máme kachničky. A je to skvělý. Já jsem koukala právě na Instagramu, že spousta lidí kachničky pěstuje doma teďka. Jo, dělá se to, no. A to je hrozný, já mám to. Já mám bubrovitánský rybník, kde se mají krásně. Tak to jo. To je krásný. Máš nějakou další metu, který by si třeba ve svém oboru chtěl dosáhnout? Další mety, který bych chtěl dosáhnout, nebo respektive lehce se vymanit z komerční práce a dělat vlastně, jako generovat nějaký zisk z vlastních projektů. Jako to si myslím, že by mi dalo určitou jako volnost. Jo, že jsem lehce svazovaný, mi přijde teďka v poslední době nějakými jakoby těma projektama. A to je taková asi moje jakoby meta v rámci fotografie, no, kam by se chtěl dostat. Můžeš prozradit nějaký projekty, který třeba budeš připravovat na letošní rok, nebo který máš rozjednaný? Tohle se mi už několikrát vymstilo, tak pojďme do toho znova. Já už totiž asi 7 let mluvím o Grónsku, jo, ale to tentokrát necháme bejt. Ale mám vymyšlený jeden úplně úžasný projekt pro Red Bulletin, kdy vlastně jsem objevil lokaci, která je, to je Samba Island, je to v Indonésii, a tam rostou mangrovy na pláži a vlastně při odlivu je tam prostě jsou nádherný jako roztančený stromy, vypadá to fakt neuvěřitelně, je tam třeba 10 cm vody při tom odlivu. Takže já bych to chtěl propojit jako takový jako surrealistický battle mezi tanečníkem a těma stromama, že vlastně tam jsou tak ještě jako hezky rozmístěný jako v některých jako pozicích, že v případě, že by tam byl nějaký jako breakdancer, který by se roztočil jako by v těch 10 cm vody, tak tam bude stříkat všude okolo voda, že by to bylo svícený prostě pěkně jako by ze zoru nějakou kontrou, tak oni se i ty kapičky jako rozsvítí pěkně a bude to prostě jako taková pěkná vizuální sranda. Tak to mám super. To mám v hlavě teďka jako jeden z takových nejbližších a nejreálnějších jako k realizování projektů. Já jsem viděl nějaký fotky tady z těch lokací, o kterých teďko mluvíš a shodou okolností mě to vrací vlastně k té otázce zpátky, protože jsem viděl i fotky od nějakých autorů, autorský teda výtisky, které se prodávaly za $1000, jestli třeba tohle nebyla cesta, jako jak si dělat tu svoji tvorbu a generovat z ní nějaký zisk, kdyby se začalo prodávat třeba nějaký autorský tisky nebo tak. Jo, já se o to snažím trošku, ale buď je to nezajímavostí mý tvorby, nebo tím, že se tomu málo věnuju, ale vlastně jako mě, se, to si z toho dělám trošku srandu, se prodávají. Ale není to nic, je to hezký přivýdělek, není to zatím nic, jakoby, co by generovalo takový zisk, abych vlastně se mohl opravdu věnovat jakoby, třeba těm samotnému tvoření jako těch fine art printů, jo? Nebo prostě jakoby, abych se zamýšlel nad, koncepčně nad věcma, které budou třeba dobře fungovat jako v rámci tady těch jako limitovaných edicí. Ale třeba díky Red Bull Illum, tak jsem se spojil teďka s White Wall laboratoří, což je prostě jako tiskárna, která tiskne pro všechny možný jakoby velký galerie a ty se nabídly, že budou prostě zastupovat mě v rámci tady ty jedné výherní fotky, takže oni vytvořili spoustu jako, jako edicí a vlastně oni mají na starosti marketing, propagaci, PR, všechno, takže jsem zvědavý, jak to bude fungovat. No. Takže určitě jako cesta to je, jak si vydělat nějaké peníze navíc. Tak to je dobrý, že jsi to chytil za pače si tuhle příležitost a přejeme ti, aby to klaplo. Jo, snad jo. Budeme se určitě těšit na tanečníka v 10 cm vody, to mě zajímá, jsem na to zvědavá a určitě ti poděkujeme za dnešní skvělý rozhovor, protože jsme se toho dozvěděli opravdu hodně zajímavého. A třeba se ještě někdy zase potkáme. No snad, já děkuju strašně vám za pozvání, bylo to fajn. Taky děkuju.